Lámete si hlavu s tím, jak rozvíjet svůj tým? Nejefektivnější cestou jsou společné workshopy celého týmu. Nachystat si takový workshop je opravdu dřina. Můžete si ho připravovat sami, nebo si můžete zaplatit externí konzultanty. Vybrali jsme to nejlepší, co funguje při budování našich týmů. A vznikl Workshop Box. Najdete v něm celou sadu detailně připravených workshopů, do kterých se můžete rovnou pustit. Stačí svolat tým, otevřít krabici a jít na to. Tématem prvního Workshop Boxu je sebepoznání. Základní předpoklad skvělých týmů. Lidé v těchto týmech vědí o svých silných stránkách, respektují se, mohou se jeden na druhého spolehnout. Zkrátka a dobře, opravdu se znají. Připravili jsme pro vás celkem 8 cvičení, říkáme jim questy, které můžete se svým týmem zvládnout během jednoho dne nebo je rozfázovat do několika týdnů. Každý quest je pečlivě připravený workshop s návodem se všemi pomůckami, tak, abyste ji dokázali zvládnout sami. Během tohoto dobrodružství zjistíte, co koho v týmu baví, v čem jste dobří, co je pro koho důležité a mnoho dalších věcí. I když už se v týmu znáte, díky questům se poznáte mnohem lépe. Navíc společně vytvoříte tablo, které vám bude připomínat, na čem jako tým můžete stavět. Vrhněte se do společných workshopů bez dřiny a složitých příprav. Posunete tým na další úroveň a bude vás to bavit. Tak pojďte do toho.